Pasák za brankou. Před brankou se stahuje Palej, obrovská šance. Gól pro Zemeli 1-0. Stále Horák, Balaštík zůstává úplně volný, šance. Filip Čech, Jaroslav Balaštík nedává na 1-1. Straka. Johnson pálí a je to gól. Nikolas Johnson dává gól na 2-1. Keller se vytočil před brankou. Obrovská šance. Ve finálové sérii. Kovář to zkusil a je to gol! Kovář dává gol na 3-2 pro Plzeň! 10 minut a 13 sekund před koncem třetí třetiny. Puk je stále ve hře a je ve středním pásmu. 19 sekund před koncem základní hrací doby. Desátý to posílá a teč plzeňského hráče tam bylo. Hazovat by se mělo v útočném pásmu, ale Čárový tu teč neviděli. Přiznal jsem, vyberu to jako perfektní fairplay, když to tam na konci, jo? Lukáš Pařík a Čajánek na buli. A Zlín opět úspěšný, Filip Čech bude pálit a 10 sekund před koncem, Filip Čech vyrovnává na 3-3. Ale obrovská šance a je to gól! Martin Straka dává gól a Plzeň má svůj titul! Škodovka má po 57 sezónách svůj první ligový titul a nejdelší čekání v historii naší ligy skončilo.